Vítejte u Horizontu Evropa, podcastu Národního informačního centra pro evropský výzkum, ve kterém vám skrze rozhovory se zajímavými hosty představíme důležitá témata rámcových programů EU i inspirativní příběhy těch, kterým se v evropském výzkumu podařilo prosadit. Podcast pro vás nahrávají Milena Lenková a Michal Hlavačka z Technologického centra Praha. A dobrý den všem. Zdravím naše posluchače a vítám u nás Helenu Langšádlovou, ministryni pro vědu, výzkum a inovace. Dobrý den, paní ministrině. Dobrý den. A my se dnes budeme bavit o transferu znalostí, tedy o přesunu výsledků a znalostí z výzkumu do aplikační sféry. A transfer je důležitý v projektu Horizontu Evropa, protože pravidla vyžadují, aby se výsledky využívaly a samozřejmě čeští příjemci je realizují v tom českém prostředí, které vy jste se rozhodla zlepšit a v lednu jste představila reformu transferu. Proč tady byla ta potřeba reformu udělat? Protože jsem přesvědčena, že čeští vědci mají podstatně větší potenciál ovlivňovat naši společnost a ty výzvy, kterým čelíme. Ta doba, ve které se nacházíme, není úplně snadná, protože prožíváme krizi klimatu, prožíváme ekonomické problémy spojené třeba i s cenami energií, naše populace stárne, ale také v naší blízkosti vypukl válečný konflikt a procházíme obdobím velké technologické revoluce, protože rozvoj třeba umělé inteligence jde opravdu nesmírně dynamicky. A to jsou všechno výzvy, kterým čelíme a které musíme zvládnout a proto je potřeba ještě lépe využívat výsledku vědy a výzkumu. Mm-hmm. Tak to v sobě tak nějak pod pokrývkou říká i, že to nefunguje tak, jak bychom si zatím představovali. Jaké jsou ty příčiny toho, že tady je ten prostor pro zlepšení, nebo pokud jsem viděl ve vaší prezentaci, tak ty čísla nevyznívají moc dobře ve prospěch České republiky. Tak ano, máme data, máme i srovnání s jinými evropskými zeměmi, jsme mnoho pracovišť navštívili. Dám jako příklad Univerzitu v Lovani, která je vlastně na takové špičce, co se týče transferu, ale mám zkušenosti z Izraele a ze Spojených států a tam vidíte podstatně větší provázanost ve spolupráci mezi výzkumnými organizacemi a firmami. Ale to je jenom část toho transferu, protože část toho transferu je na posílení ekonomického růstu ve spolupráci s firmami a část je ve spolupráci se státní správou pro posílení tvorby veřejných politik. A ta zkušenost je taková, že zkrátka u nás je velká část výzkumných organizací zaměřená především na publikační výsledky, což má samozřejmě velikou hodnotu z hlediska vlastně potom posuzování výsledku základního výzkumu, to má určitě velikou hodnotu a základní výzkum je takovou bází, která je nesmírně důležitá, ale už se nám úplně nedaří potom zhodnocovat ty výsledky výzkumu, včetně toho základního výzkumu, protože v těch zemích, kde to dobře funguje, jak už jsem říkala v Lovani nebo v Izraeli, tam velká část transferu je na základě zhodnocování výsledku základního výzkumu, samozřejmě neplánovaně. Na té konferenci v rámci jednoho z panelů zazněl i názor takový provokativní, že by to mohlo souviset s tím, že výzkumné instituce jsou zafinancovány bez toho, aby realizovali transfer. A myslíte si, že je vhodné pracovat i s tím, že dostatkem financí, který nemusí motivovat k transferu? Tak i s tímto pohledem jsem se již setkala na jiných místech. Nemyslím si, že to tak je, protože naše výzkumné organizace musí o velkou část prostředků usilovat prostřednictvím projektů, získávání prostředků z účelové podpory a to vůbec není jednoduché, protože na to musí napsat třeba trojnásobek, desetinásobek projektů, aby vlastně zajistili své financování. Takže nemyslím si, že tou hlavní příčinou je právě to, že by měli dostatek prostředků, ale podle mě hlavní příčina je kulturní. Protože tady není obecně podporována podnikavost příliš obecně, nejenom v oblasti vědy a výzkumu. My se bojíme jít do rizika, dělat chyby a možná to začíná už na základní škole, kdy jsou děti trestány za chyby, kdy vlastně selhat je něco fatálního a to je právě ten velký rozdíl oproti třeba kultuře, jaký známe ze Spojených států nebo z Izraele.
Proč je transferovat, založit například spin-off, to je velký riziko. A jak se s tím dá pracovat tady, s tím aspektem toho kulturního podhoubí? Já si myslím, že jednou z takových cest je opravdu podporovat podnikavost, už třeba na středních, ale určitě pak na vysokých školách. Na některých vysokých školách to je velmi, velmi dobře podchyceno, tak aby třeba studenti, kteří chtějí založit nějakou firmu, už v průběhu studia dostali právní ekonomické rady, jak to udělat. Reforma, jak jste ji představovala, zahrnuje v sobě spoustu aspektů a dotýká se celé řady problematik. Jednou z nich je to právní prostředí, právní předpisy, kterými se transfer řídí. A tam tím hlavním bodem v rámci reformy je příprava nového zákona o výzkumu, vývoji, inovacích a transferu. Jaké novinky ten návrh představuje, které by podpořily právě transfer? Tak určitě je to tento zákon, to je rekodifikace stávajícího zákona 130, ale je to například i vysokoškolský zákon, který teď prošel vládou a kam vnáším poprvé vlastně ten pojem, že vysoké školy se podílí na transferu. V tom našem zákoně máme celou řadu opatření, ať už je to definice transferu. Je to otázka toho, že transfer musí být součástí vlastně koncepce každé výzkumné organizace a mají usilovat o transfer těch výsledků, které jsou zhodnotitelné. A dalším z nástrojů, který máme v zákoně, tak je i flexibilita programu účelové podpory, tak aby lépe mohli vlastně reagovat na potřeby, třeba i společenské potřeby, ale je tam třeba i opatření, které se týkají zaměstnaneckých akcí pro mladé spin-off startup firmy, které budou moci lépe motivovat své zaměstnance. Další složkou té reformy je změna priorit v rámci veřejné podpory na výzkum, vývoj a inovace. Je tam zmíněno, že více prostředků by mělo směřovat na nástroje, jako je Proof of Concept a ty programy, kde ten výzkum je blíž tržnímu uplatnění. Pracujete s nějakým konkrétním objemem finančních prostředků, který by se takhle měl přesouvat? Ano, už teďko jde asi 300 milionů korun ročně v rámci programu Sigma pod technologickou agenturou, ale co je právě důležité, je i to, že podobný objem prostředků se počítá v novém programu grantové agentury, která je zaměřena na základní výzkum, abychom nepřicházeli ani o rozvoj právě výsledku výzkumu základního pro transfer, protože tam je opravdu velký potenciál. A další určitě ostře sledovanou změnou je revize metodiky 17+, hodnocení vědy. Tam právě chcete akcentovat transfer. A mě by zajímalo, na jaké konkrétní indikátory to hodnocení transferu na institucích budete vázat. Už pracujete s konkrétními veličinami? Tak připravujeme revizi metodiky a tam především v modulu 1 a v modulu 3 je velký prostor, jak změnit ten přístup k výsledkům aplikovaného výzkumu, ale i transferu, a určitě je velmi důležité, abychom měli více hodnotitelů, kteří se budou zaměřovat i na tyto výsledky, aby je uměli hodnotit, a určitě budeme větší akcent klást i na ten modul 3, to znamená vlivu těch výsledků té výzkumné organizace na společnost. Takže nějakým způsobem budete reflektovat třeba výnosy z transferových aktivit nebo množství udělených licencí, nebo jaká čísla budou relevantní? To není přesně o číslech. V případě toho modulu M1 jsou to vybrané výsledky, které se hodnotí a posílají k hodnocení vlastně na úřad vlády, a kde hodnotitelé vlastně v těch jednotlivých skupinách Fordu ty vybrané výsledky hodnotí. Takže to v případě toho modulu M1 to budou ty vybrané výsledky, ale je potřeba, abychom byli lépe připraveni na hodnocení těch výsledků aplikovaného výzkumu, a v případě modulu M3 tam to není možné takhle měřit přesně čísly, ale určitě je potřeba více zohledňovat vlastně právě i to, jestli ta výzkumná organizace má dobře nastavený transferový ekosystém, jestli se podařilo třeba založit nějakou spin-off firmu, nebo jak jste zmiňoval, prodat licenci. A pak důležitá role transferu znalostí patří i soukromému kapitálu. A vy jste rádi zatraktivnili výsledky výzkumu právě pro investice soukromých investorů.
Co pro to může reforma udělat? A co myslíte, že by pro to mohly udělat české instituce, co zatím nedělají? Tak v tomto případě, co se týče firem, tak ty vlastně mají možnost získat takzvanou nepřímou podporu, což je v tomto případě otázka daňových odpisů. A tam jednáme s finanční správou a s ministerstvem financí o tom, aby ta celý ten proces byl pro podnikatele podstatně víc předvídatelný, aby měli vyšší míru jistoty při vlastně kontrolách třeba finančního úřadu, že to bude férové, aby ten, kdo bude posuzovat, co je a co není výzkum, aby to nebyli jenom zaměstnanci finanční správy, ale experti v tomto případě, především z technologické agentury. A v tuto chvíli už se rozjíždí vlastně pilotní program, kdy vlastně toto finanční správa tento proces bude prověřovat. Ale stejně tak jednáme s ministerstvem financí o dalších nástrojích nepřímé podpory, ať už se jedná o nějakých technologických čers, nebo se jedná o další nástroje nepřímé podpory, jako jsou zrychlené odpisy, nebo již ty zmiňované zaměstnanecké akcie. To věřím, že určitě přes daně a odměny zaměstnancům nějaká motivace se tam najde. Také jste zmiňovala na opakovaně zmiňované konferenci důležitost transferových center, inovačních center, pardon, a transferových kanceláří. Jakým způsobem plánujete posílit jejich postavení? No, tak je potřeba zdůraznit, že do vybudování transferových center šlo z veřejných prostředků už asi 800 milionů korun v minulosti a že většina z nich by měla být již na těch pracovištích, ať už jsou to ústavy Akademie věd nebo vysoké školy, vybudována. A v tuto chvíli vlastně připravujeme vlastně i v rámci našich roadshow po České republice takové projekty na větší provázání mezi firmami, inovačními centry, vysokými školami. Zjišťujeme, na jaké překážky ještě oni naráží, protože de facto každá výzkumná organizace by měla mít nějaký kapacity pro to, aby dokázala třeba tomu vědci poradit, pomoct v případě, že má výsledek, který má potenciál být je zhodnocen, například najít nějakou firmu, potom propojit je, nebo umožnit vstup venture kapitálu. A ty výzkumné organizace, které třeba jsou menší a tak masivní transferový centrum nemají vybudovaný, tak si myslím, že je velký potenciál, aby spolupracovali s těmi, kteří to umí, a to jsou třeba lidé z OCHABu nebo z CUJPu u Karlovy univerzity nebo z transfery z Brna. Určitě je potřeba ty síly propojovat. Vy jste zmiňovala, že jste v rámci přípravy reformy se dívali do zahraničí a čerpali tam. Určitě ale máme i u nás nějaké příklady dobré praxe na českých institucích. Něco jste zmiňovala. Co od nich konkrétně by si mohli vzít za příklad ty instituce, které na tom ještě potřebují pracovat? Tak určitě je to dobře nastavená motivace vědců, protože to třeba v té Lovani nebo na jiných pracovištích je dobře nastaveno, že ten vědec má poměrně velký podíl třeba ze zisku při prodeji licence, a když jsme se ptali v Lovani, tak to byla jedna z hlavních motivací, proč se jim podařilo vlastně motivovat 80% vědců, že se na transferu podílí. A ne všude je to samozřejmě o penězích. A máme spoustu institucí, které jsou zaměřeny humanitně a nebo negenerují výsledky, které by bylo možné patentovat, komercializovat. Jak mají nad transferem přemýšlet tady tyto instituce nebo fakulty? Třeba tak, jak můžou výsledky jejich výzkumu přispět k řešení těch společenských výzev, kterým čelíme, třeba zvýšení odolnosti, nebo jak by ty jejich výsledky přispívaly potom k řešení otázek, jako je třeba důchodová reforma nebo systém vzdělávací, protože každá ta oblast má svou specifiku a proto je dobré, aby se posilovala spolupráce i mezi
výzkumnými organizacemi, vysokými školami, ústavy Akademie věd a veřejnou správou, kde je důležité, aby v případě například ministerstev a už vlastně takové vlaštovky jsou také si vybudovaly silnější analytické útvary, kde by byly i nějaký poradci vědečtí, kteří by měli přehled v té oblasti o kontaktech, o úrovni vědeckého poznání, ale měli i dostatek analytických podkladů pro ta rozhodování, které veřejná správa dělá. Já nemůžu než ještě zmínit znovu ten program, který řešíme nejvíce my, a to Horizont Evropa, přímo řízený unijní program. A tam pravidla říkají, že výsledky, pokud je příjemci nevyužijou do jednoho roku od skončení projektu, jsou povinni nabídnout na platformě, kterou Evropská komise pro tyhle účely zřídila, platformě Horizon Results Platform. Zvažovali jste nějaké podobné nástroje, které by centrálně mohly vytvořit jako je tržiště těch transferovatelných znalostí? Tak my máme dneska některá místa, kde se ty transferovatelné znalosti shromažďují. Asi nejmasivnější v tuhle chvíli je v rámci transfery, ale musíme současně dosáhnout toho, aby ti případní investoři nebo firmy si zvykli se na taková tržiště dívat a hledat tam vlastně inspiraci pro své budoucí investice nebo pro spolupráci. Tak toto zatím nastaveno nemáme, ale určitě je velmi inspirující to dát přímo do systému. A v souvislosti s transferem často opakuje i pojem technologický scout. Řekla byste jenom, jestli si myslíte, že by každá instituce měla mít takového člověka, který je technologickým scoutem? Tak určitě by bylo zajímavé, pokud by to dobře bylo nastaveno, opravdu ta spolupráce mezi tím technologickým scoutem a mezi těmi vědci fungovala, protože by měl znalost i důvěru vlastně v rámci toho pracoviště. Ale těch mechanismů může být celá řada. Já například právě z Weizmann institutu vím, že tam jsou to třeba přímo ti vedoucí týmu, kteří třeba ty mladé vědce vedou k tomu, aby ty výsledky, aby tam zohledňovali i tu transferovatelnost, případně spolupráci s firmami. Nemusí to být přímo ty technologičtí skauti a je otázka, jak si to nastaví, která výzkumná organizace. Takže to je mindset, který může mít projektový manažer. Určitě, přesně tak. A kdybych se zeptal na časové aspekty té reformy, těch opatření celá řada, je mi jasné, že všechny nezačnou fungovat najednou. Zeptal bych se, v jakém časovém horizontu očekáváte nějaké první výsledky, projevy? Tak my chceme naplnit ty cíle asi do poloviny roku 2025, ale ono pak bude trvat ještě nějakou dobu, protože jsme se bavili, že je to i o změně k přístupu, o změně kultury, tak předpokládám, že ty konkrétní dopady budou třeba do 3-5 let, což je samozřejmě komplikované, protože ty hmatatelné výsledky opravdu v případě transferu trvají nějakou dobu, protože i když ten systém zavedete, tak i od té chvíle, kdy ti vědci vidí, že mají nějaký výsledek, který by se dal využít, tak než vlastně dojde třeba k ocenění, k prodání licence nebo založení spin-offu, tak to jsou opravdu docela dlouhé procesy. A myslíte si, že i délka těch procesů může být překážkou? Já jsem radil jednomu startupu, který se snažil licencovat patent na České univerzitě a ten proces, přestože ekonomicky to dávalo všem smysl, trval 3/4 roku. S tímhle se dá něco dělat, nebo je to jen... Zase to většinou bývá vlastně upraveno vnitřními procesy těch jednotlivých vysokých škol nebo ústavu Akademie věd, do kterých já nemám úplně možnost zasahovat, ale spíše je to o tom s nimi vést diskuze, co potřebují zjednodušit z hlediska legislativy, metodiky, nebo například v rámci reformy transferu připravujeme vlastně financování transferu skrze vytvoření fondu přes Evropskou investiční banku, takže my celou tu dobu se snažíme dostat takovou zpětnou vazbu, co potřebují pro to, aby se transferu tady lépe dařilo. Proto jsme i ve spolupráci s těmi jednotlivými subjekty dali dohromady reformu transferu s těmi jednotlivými opatřeními. Já věřím, že ty jednotlivé i vysoké školy, ústavy, akademie, věd v tom už dneska poměrně dost dělají právě proto, aby se snížilo i ty byrokratické procesy, protože je to i v jejich zájmu. Paní ministryně, moc vám děkuju. Děkuji za pozvání.
Více informací o rámcovém programu Horizont Evropa najdete na webu horizontevropa.cz a také na našem Twitteru horizon_EU_Czech. A pro dnešek už je to vše. Budeme se na vás těšit u příštího dílu.